Řepka je pro většinu zemědělců důležitou plodinou. Její výměra narostla po vyšlechtění nízkoerukových odrůd a v souvislosti s poklesem živočišné výroby. Ze semínka se vyrábí kvalitní rostlinný olej, který je určen především v kuchyni. Z části se vyrábí palivo pro spalovací motory a nemalá část najde využití v kosmetice. Důležitou složkou je i zbytek po vylisování, řepkové pokrutiny, které jsou hodnotným krmivem. Vyjeli jsme do podniku Agro Jesenice, kde jsme se výrobního ředitele Petra Žebráka a vysokoškolského pedagoga Davida Bečky z České zemědělské univerzity zeptali na tuto rostlinu. Agro Jesenice hospodaří na jihovýchodním okraji Prahy zhruba na 5000 hektarech zemědělské půdy, z toho je asi 4700 půdy orné. Řepka zaujímá 10 až 11% z této výměry. Pro nás je řepka výbornou předplodinou pro ozimou pšenici. Je to komoditní plodina a zároveň nám poskytuje krmivo pro naši živočišnou produkci. Chováme v současné době 1100 krav a 4000 prasat. V Jesenici zaujímá řepka přibližně 10 až 11% výměry. Je to hodně nebo málo? Dá se říci, že je to podprůměr České republiky, protože současný podíl řepky v osevních postupech v České republice je asi 15%. A pravdou je, že nám řepka začíná z našich polí mizet. Řepka je často uváděna jako erozní plodina. Je to pravda? Dá se říci, že opak je pravdou, protože řepka je jedna z mála na poli pěstovaných plodin, pokud pomineme jeteloviny, vojtěžku a nějaké travní porosty, která na poli vydrží, dá se říct, 11 měsíců. A po tuto dobu má významnou protierozní funkci, kdy opravdu ten kořenový systém řepky je z velké části rozmístěn v ornici, asi 85% kořenového systému je v orniční vrstvě, ale ty nejdelší kořeny sahají až do hloubky asi 2 metrů. Naopak bych řekl, že řepka je významnou protierozní plodinou, která vlastně zabraňuje větrné vodní erozi. Co včely? Řepka je významná nektarodárná i pilodárná plodina. To, že samozřejmě třeba tady těch včel není tolik, může být způsobeno, že třeba v okolí nejsou včelstva, ale každopádně se podle některých studií uvádí, že z 1 hektaru řepky dokáží včely získat až 60 kg nektaru. Přestože je řepka samospršnou plodinou, tak je tam i určitý podíl cizosprášení, na kterém se podílí především hmyz a to hlavně včely. Doporučuje se i třeba přísun včelstev k 1 hektaru, asi 2 až 3 včelstva a dochází k zvýšení výnosu. Často také slýcháme, že na ochranu řepky se nadužívají pesticidy a řepka, že vyčerpává půdu. Jak to je? Pravdou je, že řepka je poměrně silně ošetřovaná nebo často ošetřovaná chemickými přípravky, ale když se podíváte na jiné plodiny, tak tomu není o mnoho méně. A jenom pro vaši informaci, třeba takový banán, který si koupíte v obchodech, ten zpravidla za sebou má kolem asi 30 chemických postřiků. Pokud se jedná o nároky řepky na živiny, tak je pravda, že řepka je velmi náročnou plodinou, především na dusík. Ale na druhé straně je potřeba říci, že nezpůsobuje žádné vyplavování nitrátů do spodních vod, protože dá se říci, že řepka je takový vysavač dusíku a opravdu z té orniční vrstvy získá nebo spotřebuje téměř veškerý dusík. Takže určitě k žádnému vyplavování nitrátů nedochází. Na druhé straně je potřeba říci, že řepka vytvoří poměrně velkou biomasu a velká část živin se prostřednictvím vlastně slámy a dalších poslizňových zbytků zpátky do půdy dostává, už teda v jiné formě vázané na organickou hmotu. Řepka olejka je významnou plodinou českého i světového zemědělství. Jde o 3. nejčastěji pěstovanou olejninu na světě. Je výbornou předplodinou pro pšenici, u které dokáže zajistit až o 15% vyšší výnos. Věřte číslům a znalostem, ne domněnkám.